Kuzičky, já vás zdravím. Já jsem nechtěl vydávat video teďka až po dovolené, ale mám trošku času, tak asi vydám nějaký sestřih. Čas mám proto, protože jsem v Německu. Dneska je 16.6., takže je tady státní svátek. Já čekám do 10 do večera ještě, až budu moct vyjet. Jinak počasí máme dneska nádherné. Ale aspoň fouká trochu vítr. Já jsem našel parkování. No, je to mezi vesnicema. A je to tak dál od cesty, je tady les, takže je tady stín, tak to naštěstí bylo na pohodu to horko. No a pomalu se to krátí, já jsem včera končil někdy kolem 16:15 odpoledne, mě končil výkon. Měl jsem 3 nakládky v Německu. První dvě vykládka úplně suprová, první dvě nakládky úplně bombové. Třetí nakládka, já nevím, co jsem vám teďka řekl, vykládka první super, první dvě nakládky taky super. No a ta třetí samozřejmě, jak já už to mám teďka přes měsíc Německo, protože jezdím jenom pořád Německo teďka, tak na třetí nakládce zase problém. Přijedu tam, objednávka byla na 4 palety a oni měli jenom 3 palety. Že jedna paleta je jinde prostě, no. Já říkám, tak nevadí, tak mi dejte adresu, já tam pro ně zajedu. No tak tam volal a oni tam totiž neměli rampu, nemají tam ještěrku, neměli tam vůbec nic. Má, že auto mám nízké na tu rampu, já říkám, že najedu na nájezdy. Že to auto zvednu ještě o 40 cm nahoru. Měli tam akorát tu ruční vyklápěcí rampu, úplně v pohodě by to šlo naložit. No tak tam volal, říkal mu asi, já jsem mu úplně tak šprechtit neumím, úplně totálně. A říkal mu něco, že mám nízké auto a tady toto a ten prostě mu řekl, že ne, že to nakládat ne, že ne, že to bude nachystané v pátek na té firmě, jak jsem nakládal ty 3 palety. Tak to volám šéfovi, řešili to a prej ne, prej tam jsou 4 palety, že to, říkám ne, jsou tam jenom 3 palety. No tak jsem se tam ještě vrátil, jdu za skladníkem, ne, jsou tady jenom 3 palety, říkám, no tak vidíte. No a sednu do auta, nastartuju, odjedu a on za mnou přiletí a chvíli počkám ještě, přiběhla ženská, on té ženské tam něco říká, něco i tam, no asi nadával. Že tam dělají zmatek. No a tak ona za mnou přišla, že se omlouvá, že ta jedna paleta k naložení ještě bude. Že ať tam jedu, bylo to asi o 600 metrů, 700 metrů, ne, necelý kilometr to bylo dál. No já tam přijedu, samozřejmě betonová rampa, ta sklápěcí, to by se dalo, musel bych odpojit vlek, tady toto. Říkám nic, najel jsem tam předkem. Paleta nebyla zabalená, nic, jenom poskládané krabice na tom, stejně by se mi to na autě rozsypalo, kdybych to tam dal s paletou. Tak jsem šel, krabice jsem naházel, bylo jich tam asi 4, 8, 12, 16, 32 krabic. Za 10 minut jsem to měl naložené a odjížděl. Ale hodinu jsem tam strávil obstrukcema, že ne, že mě paletu prostě nedají. Klasika, no. Němci asi nevědí, že krabice se dají vzít do ruky a naložit volně, no. Nicméně to klaplo, já jsem zaparkoval asi 10 minut před totálním koncem výkonu. Takže tak, hledal jsem parkoviště tady toto, protože tady spodem na Stuttgart od Ulmu, tak tady, když nejedete po dálnici, tak tady se strašně blbě parkuje, tady málo parkovišť. Tak jsem našel tady tohleto. Je to bokem, ale je tady klid, jsem tam tady projedou osobáky, výletníci a v noci tady spal v karavanu, tak jsem tady nebyl aspoň sám. No, dneska tu spát nebudu, takže
10 vyjíždím. A tak uvidím. Jako já fakt teďka na ty videa nějak moc času nemám. Že je pěkné počasí a byli jsme za dcerou, pak jsme byli, to vám tam dám nějaké obrázky, potom doma práce na zahradě a pořád něco, no, teďka. Sekání trávy, nebo zahrádka, skleník. No, na skleník mám taky super teďka vzpomínku. Jestli to je vidět. Mám ruský skleník Volju. A on má dveře 2/3 a 1/3. A ty dveře jsou udělané plechový rám profilovaný a na tom je polikarbonát. No a já čekal minulý týden v pondělí na nakládku, byl jsem doma, říkám nic, tak zajdu si do skleníku, natrhám, vezmu si okurky sebou a spojím na cestu. No ale otevřel jsem jenom tu spodní část, zohnul jsem se, šel jsem dovnitř, utrhl jsem okurky, teďka ta horní část byla na háček jenom pootevřená jako na větračku. No a já, jak jsem vycházel, samozřejmě rychle, tak jsem zvedl hlavu a zrovna do toho plechového profilovaného rámu. Ten mě samozřejmě skalpoval hlavu. Doslova skalpoval o ten plechový rám. Jo, mám tam 30 stehů, zítra bych je měl jít vytahovat, protože zítra, nebo nejpozději mě řekla doktorka v pondělí, takže zítra musím do špitálu, jak přijedu. Já doufám, že mi vyjde výkon, prostě i kdybych měl někde nechat vlek a vytáhnout kartu a jedna aut, tak prostě pojedu. Ale domů bych to měl, do práce to nestihnu na výkon, ale domů bych to měl teoreticky dát, v noci se pojede dobře, si myslím. Takže to bych měl dát. No prostě tady toto je lenost, otevřít si úplně celou část toho skleníku. No, myslím si, že většina lidí, co tady ty skleníky má, tak otevře si spodek, ohne se a jde dovnitř a hotovo. No, ale bacha na to. No. Já jsem to asi, já nevím, 5x3 cm, jo. Prostě otočená, uřezaná kůže a otočená naopak, takže žádná zábava to nebyla, no. Takže k doktorce jsem dojel svým autem z Moju. No a ona, že to je, že našití, no, tak říkám, no my asi víme, no já jsem se, moja, že já ti to vyfotím, a říkám, ne, radši mě prosím tě nic nefoť, kam jedem k doktorce. No a tak doktorka mě to akorát vydezinfikovala, dala mi tetanovku, ale já vás autem nepustím, já vám zavolám sanitku. No tak mě tam odvezla sanitka, tam mě to zašili, to. No a že sanitku i zpátky, já říkám, no my když tak pojedeme taxikem, já mám v Loučkách auto, neexistuje, v žádném případě vás prostě nepustíme za volant. No tak mě odvezli dom a já jsem měl až večer, jsem sehnal auto, které mě tam hodilo, tak jsem si zajel pro svoje. V úterý jsem byl doma, ale ve středu už jsem švihal autem, už jsem normálně jel. Takže ani neschopenku jsem si nebral, říkám doktorce, že jezdím mezinárodku a ona, že no, to, na to neschopenku nepotřebujete, pak něco mě ještě na kontrolu, tam byl doktor, tam byl jiný doktor, ten samozřejmě mě chtěl ještě v pátek vidět a já to v pátek nestíhal. Prostě došel jsem tam až v pondělí, no prostě takové harakiri, no. Takže asi tak, no. Uvidíme, jestli se mi ještě k tomu podaří zítra něco dotočit, v noci natáčet nebudu a
říkám, udělám jenom takové kratěvčké video a další video pro vás, co mě sledujete, tak udělám z Itálie a potom po Itálii, tak nějak normálně, to už snad tolik práce nebude. Tak se zatím mějte a díky vám za sledování, za lajky, za odběry a užívejte si. Tak a jinak stojím tady na takovém parkovišti. Říkám, je tady klid, pohoda. Lepší jak stát někde na benzínce, kde nejsou stromy, kde není nic. A pařit se tam v horku. Jinak nevím, jestli je to vidět. Mě to ukazuje teploměr 33 stupňů. Ale já mám v autě takových příjemných 17-18. Mám zataženo, otevřené okna. A fouká vítr, tak to krásně protahuje. Takže... Jo, tam mám jenom okno otevřené na čtvrtinu. Tady ho mám otevřené celé a je tu nádherně na tomhletom parkovišti. Tak, já zdravím. Já budu vyjíždět, už je 10 hodin. Jenom jdu zkontrolovat světla. Tady ta kamera prostě už jak je šero tady tahle, tak moc nebere, takže já nemůžu natáčet ani v noci. Kdyby to byla kamera, co mám na okně, tak je to v cajku, co je na dopravní nehody a na tohleto. To je Mio kamera a ta bere krásně i v noci, takže jenomže nedělá dlouhá videa, dělá maximálně minutu, tři anebo pět minut. Tak roka. Druhá strana, tam je tráva, tam se mě nechce, ale vypadá to dobře. Tak jo, tak zatím. Já zdravím, dobré ráno. Já jsem už v Jindřichově Hradci. Je 6 ráno a tady mě vyloží teďka 5 palet. Pokračuju do, já nevím, jak se to jmenuje, někde u Třebíča je to. Tam vyložím druhé a švihám dom. Na vleku. Mlha je tady, jak ještě, že není noc, by se pěkně blbě jelo. No jinak včera, jak jsem dělal ještě nucenou pauzu v Německu, tak jsem jednomu Romanovi, je to PR show, track vlog, myslím, že to má, nebo to má jenom PR show, tak chtěli do Německa, tak jsem psal, že v Německu státní svátek a to, co se odehrálo, tak to bylo potom na streamu neskutečné. Já mu tímto taky děkuju. A jestli máte zájem vědět, co se stalo, tak se podívejte na PR show, určitě ho znáte, co sledujete moje videa. A je to stream z 16.6. Kdo by měl zájem o tohleto. A kdo nemáte jeho odběr, tak mu dejte odběr i like. Ono to potěší. Tak já vás zdravím, lidi. A jenom takovou menší vložku tady do toho videa ještě vrazím. Jedu, je pondělí, nakládal jsem pozdě docela. A dostal jsem hlad cestou, říkám, koupím si, zastavím se na benzíně v Březnici tady a koupím si bagetu.
První jsem si chtěl koupit hotdog, jenomže tady benzina toho nedělá, asi pro menší zájem. Tak jsem si koupil bagetu od Krokodýla. Ta bageta, snědl jsem ji čtvrtku a už ne, jako to nejde. Ta bageta, to rozděláte, tady je na malou lžičku něčím mázle, takže je to suché jak trout, nedá se to polknout, no, prostě skandál. Kdybych byl prase, tak tu bagetu vyhodím z okna. Takže já z okna bordel nevyhazuju, no, hodím tady do koše, koš vysypeme. Já nevím, když si koupím bagetu v Německu, jo, nebo ve Francii, nebo ve Slovinsku, tak to jsou bagety. Ty bagety z nouze budu jíst celý den. Ale u nás to je s prominutím na blití. Kde vojebat českého člověka, tak tam ho vojebou. Ceny se zvednou, kvalita vůbec. To je něco neskutečného. Jo, vidím to třeba s cenama benzinu ve Francii. Kurňa, teď ve Francii je to na stejných penězích nejlevnější na těch pumpách na vesnicích, jak u nás. Jo, v Itálii je benzin nafta levnější. Prostě nevím. Koupil jsem si, toto je jeden výrobce, Krokodýl. Další výrobce, toho už si nepamatuju, tak byl někde od Ústí nad Labem a zastavoval jsem se za Jindřichovým Hradcem. Jsem se vracel tak na takové menší benzíně, kde měli bagety právě z toho Ústí nad Labem. Říkali, bavili se tam akorát, že to Ústí nad Labem, že zrušilo jeho český kraj, kde už to zavážet nebudou, já se ani nedivím, protože by potom ani pes neštěk, jo, takže se potom diví tady tyhle ty firmy, že krachujou. Nicméně skončím asi u horických trubiček nebo u Tatranky zase, než dojedu na benzínu na Nýřany, kde se dá normálně najest, protože kde zastavit s velkým autem a normálně se najest to, aby člověk pohledal. Dřív toho ani ty stánky nejsou dneska, kde byly grilované kuřata, klobásy a tady takhle. Všechno nějak po covidu zmizelo. Takže kdo nemá lednicu v autě, tak má prostě smůlu. Já jsem lednicu měl, odešla mě, vydržela ani rok a něco. Ztratil jsem od ní záručák, takže ji nemůžu dát i reklamovat. Nicméně jsem říkal šéfovi před třema týdnama, oni že mě ji koupí. A to si spíš myslím, že bude dřív zima. Když toho mají moc. Tak budu muset vždycky aspoň nějaké konzervy, co vydrží. No. Já ty konzervy moc nemusím. Já se radši zastavím na jídlo. Jenomže tady takhle na večer jediná šance Nýřany. Anebo v Německu už taky třeba Fritz, nebo to, ti mají myslím otevřeno do 5 nebo do 6 na benzínkách. Kde jsem si minule kupoval v Německu jídlo a bylo vynikající. Řízek s hranolkama, se salátem, ale byla to prostě pecka. No co dodat? Teď u nás je to samozřejmost. Zdražit, orvat českého člověka, co jde a hotovo. Na kvalitu se nehledí. On to si český člověk zkousne. Hovno zkousne. Zkousnou to tak maximálně před 30 lety. 40. A ne teď. To bylo po převratu. Hrneme se do Evropy.
Vy, než se tam dohrnete, tak to bude ještě tak za 200 let. Asi. Na to dovyjestli. Já bych řekl, než do Evropy dojdu, tak hlady pojdu. Asi tak nějak. Tak jo, tak se mějte zatím. Tak čau. No, tak máme tady to, co jsme nechtěli. Je dneska úterý 21. Já jedu směrem na Heilbronn, mám to na sjezd 16 km z dálnice a bohužel tady v tom zúžení. Opakovaná pro všechny, co jdete směr Heilbronn. Opakuj směr Heilbronn. Jste si na parkovišti, je tam bourat, další kamiony v sobě řez úžení na konci, budou to vystíhávat. Takže jste asi slyšeli, tak tady skysneme hezkých pár hodin. No jo, i takové věci se dějí. Zatím mě tady tohleto potkalo poprvé. Ještě, že je ráno, že není poledne, že není takové vedro. Jinak bych musel klimovat. Takže bohužel. No. A hlavně, že jsou chlapi v pořádku, jsou tam tři v sobě. Jednoho vystřihávají, ale tady to vypadá, že jsou v cajku, tak aspoň tak. V jeden den dvě kolony. To už je 7 hodin a za 10 hodin jízdy jsem ujel 130 km. To se dá, ne? A to se vyplatí. Tak tohle to už je snad po čtvrté nebo po páté, co to dotáčím. Takže já vás tímto ještě jednou zdravím. Vydám teďka tady tohleto video, teď tam hodím nějaké záběry, co mě zachytila dopravní kamera na autě. A další videa budou zhruba až po 28.7. protože to se vracím z Itálie a budu nějaké video s tama. A teďka ještě před tou Itálií jedu do Francie, do Toulouse. Takže něco natočím tam, ale já nebudu mít často vůbec pracovat, takže to vydám, až se vrátím. No a stejně většina z vás bude na dovolených taky, si myslím, takže tímto vám přeji krásnou dovolenou, hlavně slunečnou. Bez bouřek, bez deště, aby se vám vyvedla. Jo, a ještě nějaké střípky videa vydám, ale budu je dávat jenom na Instagram, takže kdo tam nemáte odběr, můžete dát. Je to ten samý název Iveco Driver, takže pod tímto mě tam najdete. Tak a teď už konečně čau. Mějte se. Užívejte života, užívejte volna, užívejte to, co každému je libo a ať se vám daří a děkuji vám moc za sledování, za lajky, za komentáře a asi tak. Tak jo, tak čau.